Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš a v tuhle chvíli se nám otevírá siderický kompas na měsíc květen. A jak tady tak chvilku sedím, tak mně přišlo takové aktuální téma. Něco, co se v mém životě děje. Kdy mi lidé přisuzují určitý klid a ten klid, který mi přisuzují, tak vlastně vyplývá z nějakého momentálního setkání. Třeba tak, jako se potkáváme tady v Siderickém kompasu nebo v jiných pořadech, tak lidé mi přisuzují klid, který tam není celou dobu, tak jak se to zdát může. Chodí mi říct tuhletu věc proto, aby nevznikala nějaká iluze, že jsem 24 hodin denně v meditaci, že můj klid je konstantní a že by to měl být také váš nejvyšší cíl, abyste byli konstantně klidní 24 hodin denně. Mně chodí, že je jako hodně přirozené plynout ve svých náladách, emocích a že to může být jako taková projížďka na loďce, buď klidnými nebo bouřlivými vodami. Tak mi chodí, jestli se nezaměřit na toto, co vlastně vám může bránit v tom být ve svých emocích, ve svých pocitech, v tom, co se ve vás děje, aniž byste přisuzovali větší hodnotu ku příkladu tomu klidu. Jo, je fajn, když ten klid člověk uvnitř sebe má. A mě konec konců k tomuhle přivedla storka, která mi stala teď tenhle sem týden, když jsem šel nakoupit do obchodu. A paní prodavačka mi říká, že jsem vždycky takový veselý. A já to mám tak, že když jdu nakupovat, že to je pro mě příjemný zážitek, že se tam jdu pobavit s lidma, tak tam nejdu v nastavení, že se tam budu na někoho mračit nebo že si tam budu pěstovat nějaký svoje čertíky. To neznamená, že když jsem doma a něco se mi nedaří, že se u toho třeba zdravě nenaštvu. Jsem tady přesazoval kytky a měl jsem hlínu naprosto všude a tak jsem se u toho vystekal. Že pak v krámu jsem se jevil jako beránek boží. Takže, já tady vytáhnu kartu, která nás zavede někam do téhle z té oblasti. Uvidíme, co nám řekne. Možná to karta vyvrátí, možná nám to potvrdí. Takže když máme tenhle ten druh energie, tenhle ten druh materiálu, tak co s tím vlastně můžeme dělat? A mně přijde, že to tak úplně jako náhoda není. Jo, že se to takhle dá do popředí.
a protože to je siderický kompas na květen, tak, já se musím podívat, tak vlastně to zasahuje jak z kopce, tak bíky. Takže některým skopcům a některým bíkům také přeju všechno nejlepší k narozeninám. A ne, že by to neplatilo i pro ostatní, ale mně přijde, že pro tato znamení to bude jako obzvlášť fungovat. Tak, anděle hvězdného Avalonu nám všem něco skáží. Mhm. Vagaviel, no toho jsem teda nečekal. Vagaviel. Tak, pojďme si to přečíst. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh. Dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Ano, tady se říká dej svému nitru hluboké a upřímné ano. No, ale jak se představujete, že se oprostíte od očekávání druhých lidí? Máte pocit, že to bude zrovna tak, že si sednete do meditačního sedu a meditačně všechny odpojíte? A co když to bude právě tak, že budete mít nádobí a budete u toho tím nádobím trošku jako víc třískat a budete si v duchu říkat, no tak takhle teda už ne, miláčci. Jako odpojit se od očekávání druhých lidí a může probíhat právě takhle. A záleží jenom na tom, jak vy to máte osobně nastavené. Pokud to budete mít nastavené jako meditaci, super. A na tu meditaci si vždycky budete muset najít čas. A co když váš život není toho typu, že byste si mohli dovolit ten luxus jít si meditovat 20 minut denně a vyčistit si, co zrovna potřebujete. Co když ten luxus nemáte? Co když to můžete ale udělat ve vědomé přítomnosti? Vědomě jdu uklidit byt. Já říkám, že mojí nejlepší terapii je vyvstekat se u uklízení bytu, protože tu energii použiju vlastně na uklízení, na něco, co mě tak úplně třeba jako nebaví samo o sobě, ale jako terapie, to je vlastně výborný. Jo? Takže v určité fázi se tam něco odloupne, odčistí, jo? Tak je docela dost možný, že se u úklidu vybrečíte, vynadáváte si. Teď tady máme toho Vagaviela, který také hovoří o svěřeném úkolu a vyšší odpovědnosti. Je to jako kdybyste toto měli mít jako svoji vyšší odpovědnost. Jako, že to je váš svěřený úkol. Oprostit se od očekávání druhých lidí. Protože když to neuděláte, těžko si uvědomíte svůj vnitřní energetický oběh. Bude to jako kdyby vám žilami do něj prorůstaly kořeny, kořínky. Když jsem si kupoval buxus. A ten měl ty kořeny prorostlý květináčem. Takovým tím plastovým. A já jsem musel nožem odřezat ty kořeny z toho květináče, abych vůbec ten buxus vytáhnul. A mně přijde, že to je něco podobného. Že když na nás jsou nalepený očekávání druhých lidí, no tak oni zapouští vlastně do našeho krevního systému energetického a ty svoje kořínky. A my musíme prostě pečovat o to, aby se nám nezakořenili. Aby to nebylo právě to, že pak budeme trhat i svoje energetické žíly, když to takhle řeknu. Ano, můžu potom použít ještě nějaké jiné techniky. Kdo prochází čištěním křišťálovou lebkou u mě, tak určitě ví, že se tam i vizualizují jednotlivé meridiány, čistí se ty věci. A samozřejmě těch způsobů, jak to vyčistit, je víc. Neříkám, že se musí trhat ty žíly. V každém případě dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Ale co to znamená? Co to znamená dát svému nitru hluboké a upřímné ano? Mně tam chodí jako akceptovat věci takové, jak je mám. Vlastně se je nesnažit nějak mermomocí změnit, jenom protože druhému nevyhovují. Jo, takhle to já mám. Takhle já jsem s tím v souladu. Máš s tím problém?
Pak se naše cesty rozchází. Jo? A mně přijde, že to ale vychází z nějakého vnitřního uvědomění. Že to není jako, že každýho odstřihnu, každýho odpinknu. Ne, já můžu udělat jenom to, že nejdřív sloupnu to očekávání těch druhých lidí. Jak budu jednat, co budu říkat, jak se k věcem postavím. Vlastně energeticky ze sebe schodím. Můžete si to představit jako moji Amálku. Ona když mě chce ráno probudit, tak udělá takový, že se celá jako otřepe. A já potřebuji, aby tohleto bylo třeba i součástí toho vašeho setřesení. Já neříkám, že to musíte takhle dělat fyzicky. To není potřeba. Je tam důležité to udělat energeticky. To znamená, stačí ta představa, že ty věci ze sebe schodím. Podobným způsobem pak určité věci přivolávám, ty, co jsou se mnou v souladu. Že si vlastně představu, a teď tady mám stále po ruce kartu, kterou znáte z jednoho pořadu, pak si představu, že se na mě určité věci snáší. Já jsem o tomto mluvil, o fortuně mluvil ve Volavce, poslední Volavka, můžete si ji přehrát zpětně. Takže já schodím svoje očekávání, setřesuje, pak si můžu představit to, že mě něco žehná a tím dávám sobě hluboké a upřímné ano. Konec konců Vagavěl, když se na něj podíváte, má krásně zlatavo-oranžovou barvu. Mně chodí, že to jsou barvy, kterými se můžete zahalovat. V jednom z pořadů, teď bych asi kecal, já se radši podívám, jestli to stihnu, jsem hovořil o zlatém koštěti. A tam je otázka, jestli jste si dělali poctivě meditaci. Tak, můj kanál, videa tady na mobilu to najdu. V rychlosti věžba z plamene. Poslední věžba z plamene, hot, hledejte. A tam si můžete udělat meditaci, kde se vymetá zlatým koštětem. Takže i ta zlatá jako hodně duchovní barva, hodně ochrana, nemusí to být nutně spojeno s hojností. Takže ten Vagavial nám vlastně přináší tu zlatavou barvu. No a teď mi chodí říct, když tady hovořím o té zlatavé barvě, že v dohledné době se budete setkávat na tomto YouTube kanálu s výkladem z karet zlatý kartopát, které jsem vytvořil. Možná, že někomu také víc teď energeticky sednou ty karty, že to je taková nová, staronová, ale nová energie. No, mně přijde, že tam jsou určitá poselství, která někomu sednou pěkně do kalhot. Tak jo, takhle je ten Vagavia, takhle na nás působí. My se teď spolu podíváme na to, co dál. Co dál máte vědět k měsíci květnu. Já tam teď nebudu nic programovat. Řekněme, svěřený úkol může být náš život, jak ho vylepšit. A to se dozvíme v kartách. Takže si vy užijte svůj výklad. Střelci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení, tady zrozence od 20. prosince do 18. ledna. No a já už si tady zamíchám karty a mrkneme se na to, co vás čeká.
Mám dojem, že tahle karta nikomu nepadla. Žádnému znamení, mám takový dojem. Že jste jediní. Ostatní už jo, ale tahle, ta je to jenom pro vás čistě. No. Asi se chcete vydat svojí vlastní cestou. Asi už očekáváte nové začátky. Zanecháváte za sebou tady poklad minulosti, nějaký zajímavý vztah nebo nějakou zajímavou milostnou zkušenost. A teď už víte, že je potřeba vyrazit jako novým směrem. Je to tady hodně spojené s pohybem, s cestou, upředu, možná i se stěhováním. A zdá se, že to rozhodnutí tu už padlo, že už to je prostě v procesu. No, protože tohle je video publikované 15. dubna, je možné, že do začátku května bude probíhat tato fáze a v květnu pak už všechno ostatní. Jo, že se to teď může rodit, teď to může probíhat a v květnu pak už uděláte to finální rozhodnutí a vydáte se odvážně, statečně, s otevřeným srdcem, cílevědomě mi chodí říct, za něčím novým. Může být s tím spojená nová práce, ale rozhodně mi přijde, že v tom je obsaženo stěhování nebo pohyb kupředu. Vyloženě jako, já nemůžu se trvat na tom místě, kde jsem byl. Výjima. Výjima těch, kteří jsou v tom místě karmicky zapykaní. A teď to může být, že na tom místě budete ještě tak dlouho, dokud se nestanete třeba finančně nezávislými, dokud nenajdete nějakou vizi, dokud nenajdete způsob, jak vydělat, dokud. Něco vás tu karmicky váže. 14 měsíců, 14 let můžete ještě zůstat na tom místě, dokud se vám nepodaří čistě vystoupit z toho vztahu. A tady snadno se to bude dělat těm, kteří opouští ten vztah zajištění, jakože tam byla třeba jasná dohoda jako z majetkového vypořádání, a že tam byly našetřené peníze, to znamená, nedělávám těžkosti z toho vystoupit ve smyslu rozhlídnout se, aha, tak tady si koupím malý pozemek, plácnu tam Mobilheim za 200 tisíc a nechám ho zateplit, 100 tisíc, tak dobře, 600 tisíc mi stačí na to, abych vystoupil z začarovaného kruhu. A něco v tom duchu, jo, že když člověk má k dispozici, tak se mu z toho podaří vystoupit a kdo nemá, bude hledat způsob, jak z toho vystoupit. Teď, když o tom hovořím, tak mi to přijde, že to je jakoby těžký. Ale přesto ty karty v tom prvopočátku měly velmi jasnou a velmi lehkou energii. To znamená, zapomeňme teď na to, že něco nejde a nalaďme se na to, že jsou tu nějaké možnosti. Možnost se odstěhovat, možnost se nějak rozhodnout a začít nově. To, co tam bude hrát roli neplechu, bude emocionální nestabilita, kterou já nevnímám jako špatnou, já to taky jako občas zažívám, jeden den mám plačtivou, jeden den mám veselou, tečka. Jeden den jsem naštvaný, jeden den jsem v klidu. Něco takového tady prostě probíhá. Ale chodí mi, že tady je vůle to změnit. Co znamená, já si můžu naprogramovat, jak to bude. Já se můžu rozhodnout, jestli budu ten den naštvaný nebo ten den veselý. To určitě znáte, se ráno probudíte v posteli a už víte, jakou máte náladu. A víte, že buď takhle půjdete celý den dál, anebo to můžete nějak změnit. Třeba, že si tlesknete, já nevím, vymyslete si nějakou jednoduchou pomůcku. Třikrát se převálte dokola v posteli, nebo vyvětrejte peřiny ve okně, nebo udělejte něco trošku jinak, abyste se dostali z té začarované jakoby nálady. Je tady snaha
zvítězit, která mně přijde, že je jako dost podstatná. Já tam nemůžu jít s energií porážky, nemůžu opouštět tu minulost energii. Nevím, co bude, nevím, jak to bude. Takhle to není otevření srdce a to není statečnost. Vy tam potřebujete mít jasnou vizi, že se vám podaří zvítězit v nějaké záležitosti. Teď ten rytíř holý má ten svůj oštěp, který se snaží někam zacílit. Sice se mu roztéká a oživuje kopyta toho koně. Na druhou stranu následuje to eso mečů, které je docela dost ostré. A mně přijde, že jako osvobozuje s lehkostí. Bring, bring a je to. A pak tady máme tři meče. No to bude bring, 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 bring. Chodí mi, abyste si to bring, bring teď jako uložili do svého slovníku. Až budete mít pocit, že se něco nehýbe kupředu nebo něco nejde podle vašich představ, abyste to takhle probřinkali. Možná vám to zvedne náladu. Je ale pravdou, že ve vašem případě musíte dobře jakoby zvažovat své možnosti. Jako svou sílu, svou energii, svou vytrvalost, ale taky jestli to může ovlivnit něco jiného, vnější podmínky, zahrnout do své úvahy naprosto všechno, nejenom jako nějak, aby to nebylo, aby se tam neměli jednosměrné, já nevím, jak to říct, aby se tam neměli nějaký jednoduchý vhledy do té budoucnosti, že potřebujete ty věci promyslet ze všech stran a předejít tak něčemu. Že přece jenom pan Rohlíček se nám tady skutečně jakoby, no, ta kamera to nechce, ta kamera to nechce zaostřit, prostě se tady, já to ani nemůžu říct, snaží vyšplhat přes ten meč. A on se kouká zpátky na ten první meč, který už přilezl. Je docela unavený a čeká ho ještě jeden meč a do toho začalo z těch mraků pršet. Což mu tu cestu nespříjemnilo. A ten mrak se zapouští do toho prostředního meče, to znamená, začíná se tam ovlivňovat vnější, začíná ovlivňovat moji cestu, moje podmínky, něco zasahuje do toho mého plánu. A já musím vědět, jestli v tuhle chvíli řeknu dost, počkám si, až se zlepší podmínky, anebo to zvládnu, to dokážu. Já to musím mít pro přemýšlení. Bring, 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 to je sice dobré, ale musím to umět použít ve správný moment. Ve správný moment si říct, jdu od toho, ve správný moment si říct, dotáhnu to do konce. Já to zvládnu, já to dokážu. A stejně tak to platí o těch emocích. Když dokážu změnit svoji energii po ránu, určitě pak dokážu změnit i nastavení všech těch situací. Takhle to tu máte v kartách. Budu vám přát, aby se vám podařilo zvítězit, v čem potřebujete. No a my se uslyšíme příště. Pa, pa, pa.